Tak ty seš samík, viď? A samík a bodě. Řekneš mi, co chceš dělat, až budeš velký? Snowboard, když to. Já až budu velký, tak chci být policajtem. Jo, policajt. A co ještě? Já už nevím ani. Chci být pilotem a chci být boxer a chci chodit na hokej. Tolik věcí stihnu. Až byl velký, já bych chtěl hrát fotbal. Do Klokánku jezdím se ségrou spoustu let. Hodně dlouho jsem si říkala, že bych chtěla udělat něco víc, než jenom přivést oblečení a hračky. Proto se chceme sejít 21.5. tady, v Radlický kulturní sportovně. Přijdu veškeré děti z Klokánku a jejich tety. Na Hiditu chceme vybrat peníze na veškeré náklady, jako jsou například suroviny, doprava dětí na místo a zase zpátky domů. Budeme moc rádi, když se to ukážete taky. A já tam budu. Já bych chtěla poděkovat celému kolektivu z akce A já tam budu. Z Klokánku dorazíme úplně všichni, strašně moc se těšíme a na všechny ty dobroty a hlavně děti se těší a já tam budu. My jsme rádi, že nás Jana oslovila s tímhletím nápadem, že my tenhle typ akcí rádi podporujeme tady u nás na Radlický a jsme zvědaví, kolik z vás sem dorazí. Zároveň k tomu určitě uspořádáme i druhý ročník Skákacího hradu, což je charitativní akce, která podporuje děti s dětskou mozkovou obrnou. A budeme určitě rádi, že dorazíte. Já tam budu.